Tak u mikrofonu vítám hlavního trenéra hostujícího týmu první SC Tempiš Vítkovice, Pavla Bruse. Pavle, k dnešnímu zápasu, výsledek 1-0. Těžko jste se asi dostávali až přímo před golmana kříže a když už jste se tam dostali, tak dnes byl 100%. Jak jsi viděl zápas ty? Tak už poslední dva zápasy u nás doma se začaly hrát trošku jinak, už to bylo jako hodně defenzivní ty zápasy. A dneska to samozřejmě gradovalo, čím ta série byla delší, tak jsem cítil, že obom týmům docházely síly, takže těch gólových šancí jako takových samozřejmě moc nebylo. A jak si říkal, dneska Lukáš Kříž zachytal výborně. Na druhou stranu my jsme neproměnili tři přesilovky, ve kterých jsme mohli aspoň jednou skorovat, paradoxně v jedné jsme dostali rozhodující gól. A nějaké šance jsme měli, Tatra měl nějaké gólovky, takže dneska gólmani v podstatě na obou stranách, defenzivní zápas a dneska asi zaslouženě Tatran, no, ten kousíček byl lepší. Teď se zeptám na sérii, samozřejmě výsledek 4-1 vypadá dost jednoznačně pro Tatran, ale kdo sledoval, tak viděl, že třetí a čtvrtý zápas byly prodloužené a že určitě Vítkovice se prali doma o ty body a chtěli získat zápasy a nebyli od toho tak daleko. Jak jsi viděl celou sérii? Tak ty první zápasy jsme byli pořád ještě v takové nějaké letargii, nevím proč, to si musíme vyhodnotit po sezóně, na to teď nedokážu úplně reagovat. Už po té sérii s Chodovem jsme byli v takovém nějakém jako úplně ne playoff modu a to nastalo dva zápasy venku, potom samozřejmě pod velkým tlakem jsme museli dotahovat. Škoda sobotního, a mohlo to být 2-2, nebylo a celá ta série jakoby vyvíjela se nějakým způsobem, jinak vypadal první zápas, jinak vypadal ten poslední zápas dnešní a na druhou stranu jako myslím si, že florbalově kvalitní playoff zápas, bohužel z naší strany až v tom zastavu 0-2. Pavle, děkuju za rozhovor, přeju teďko tady odpočinek a samozřejmě start do nové sezony, ať se daří v nové sezóně ještě o kousek lépe než letos. Děkuji a Tatranu přeju hodně štěstí ve finále. Takže u mikrofonu vítám golmana a nejlepšího hráče hostujícího týmu první SC Tempiš Vítkovice, Lukáše Součka. Lukáši, dneska za tvá záda propadl pouze jeden míček, jeden gól a přesto rozhodl. Na florbal to není moc, řekni nám, jak jsi viděl zápas ty? Tak jak říkáte, no, jeden gól v zápase ve florbale je velice netradiční a nepamatuju si takový výsledek, že bych někdy zažil takhle. No a jak to vypadalo, myslím si, že to přesně koresponduje s celou tou sérií nebo s celým naším playoff, kdy jsme se vpředu trápili, ta souhra tam příliš nebyla a prostě nedávali jsme góly, bez toho to nejde. Ani doma jsme jich moc nedali, takže myslím si, že to byl kámen úrazu. První víkend tady v Praze velice špatné, tam jsme si v podstatě neťukli. Soupeř byl perfektně připravený. A doma, i když jsme první zápas prohráli, ten třetí, tak si myslíme, že už to bylo lepší zase, v neděli zase lepší. Už jsme se tak do toho dostávali a dneska zase v podstatě to nevyšlo. No. Jak jsi zmínil, oba zápasy vlastně u vás skončily až v prodloužení, takže určitě šance přijet do Prahy za stavu 2-2 tam byla. Jeden ten gól teda padl vlastně, vy jste vyhráli v neděli, Tatran v sobotu a sem se jelo za stavu 3-1. Ještě nám řekni, měli jste nějakou taktiku na dnešek určenou vyloženě pro tenhle zápas? Myslím si, že až takové změny tam nebyly, že teďka v takové fázi už tam jsou jenom malé detaily, co se dají takhle změnit. A v podstatě jsme se snažili prostě stále se podporovat v tom útoku, ať prostě nějaké ty góly dáme, bohužel to letos nevyšlo. Každopádně i tak gratuluju k výkonu, to znamená ke zvolení nejlepším hráčem a teď teda odpočinek a do příští sezony samozřejmě, ať se daří takhle dál a třeba je to o kruček dál zase. Děkuju moc a hodně štěstí v superfinále.